Krásný podvečer, přátelé, všem tady z chaloupky, kde jsem zrovna pověsil uh, prádlo. Občas je prostě třeba vyprat jaksi špinavé prádlo. Já bych vám dneska chtěl ukázat a zároveň představit slovy jaksi takový zvláštní, podivný kontrast, který uh, mě vyvolává spoustu zajímavých myšlenek a hlavně otázek, proč tomu tak je. Když se podíváte na tuto zem je nádherná, je krásná a je půvabná. Její největší bohatství je takové to bohatství, který je pro všechny na světě největším bohatstvím. A teď, abych úplně neutrápil k smrti to slovo největší, opravdu se zamysleme nad tím pojmem, co je pro nás největší bohatství. To, co člověk nejvíce potřebuje. A to je voda. Úvod života je úvod. je důvod i původ a samotný život D. Když si s tím pohrajete, vynecháte tam to T, tak dáte tam D, tak je to život D. Naše země je prameniště, pramen. Nejčistší vody. Doslova zde máme minerální prameny, které jsou jaksi života dárné a nesou ty druhý nejdůležitější uh, prvky v našem životě, to jsou ty minerály, stopové prvky, minerály. Většinou jsou uložený v zemi a všechno to zelený, ty stromy, byliny, květiny, kytky, to vše jaksi uh, sbírá tím kořenovým systémem ty minerály a stopové prvky a jak si nás to živí, když my to potom jak si konzumujeme, přijímáme uh, do sebe, tak vlastně to nás vytváří. Zbytek je voda a pak energie života, slunce. Když to všechno spojíte, můžeme vzniknout my. Jako zdravotník, záchranář to prostě vidíte. Jo, když nedoplníte minerály, ten člověk chřadne. Na áru, na anesteziologicko resustačním oddělení vždy doplňujeme jak si tyto minerály. Jo, když vás spálí jako tělo, tak, uh, tak z vás bude ten prach. A ten prach jsou ty minerály. Takže všechny tyto vládky, toto to, to bohatství je uložené v této země. A tím nekončíme. Ty meandry, ty vody, které tady vznikají, kde se tady rodí, protože v tom magickém kotlíku, když se kouknete na geologickou mapu třeba České republiky, země Bohémie, Morávie a Slézie, uvidíte opravdu jakýsi podivný kotlík, magický kotlík, se tomu říkalo dřív. Taky starý básníci, alchymisti tomu říkali, že Evropa je spanělá dáma a země Bohémie je jejím pupíčkem, pupkem. Jo? V ruštině slovo břicho znamená jako život. Jo? Jo, a tak dále, a tak dále. Vždycky se něco někde rodí právě v tom pupíku, to je to mateřské lůno. A to je ta země České republiky, země Bohémie. Ona se různě zvala ale spojuje nás to, že tady to místo, kde žijeme a zároveň něco posvátného, kouzelného a zároveň metafyzického a to je samozřejmě řeč, jo, způsob sdělení, kterým komunikujeme, tak to nás jak jaksi pojí. Takže tato země má všechny tyto největší bohatství. A jak to tady meandruje, tak to vytváří různý zákoutí. Vytvá, imaginuje to a člověka to nutí vlastně pracovat s tou krajinou a ta krajina ho posléze vede rozmanitost té krajiny tvoří posléze i rozmanitost myšlení lidí, které s tou krajinou jak si tančí, snoubí se s ní, žijí. Jo? Zároveň rozmanitost těch prvků vedla lidi k rozvoji všech různých řemesel, důlního inženýrství, kdy my jsme tak, jak si dá říct, i symbolicky Procházeli do nitra naší země, aby jsme očištěním získali skrytý kámen. To znamená, že když jdete opravdu a vytváříte to důlní inženýrství, musíte vynalez mnoho dalších řemesel a musíte přemýšlet. Vede vás to. To dílo vás učí, rozvíjí to myšlení. To vše se v této zemi dělo. Tato země není zemí hloupých lidí, ale je to země zkušených a moudrých lidí, kteří svým způsobem imaginovali myšlení celého světa. Není to Vtip. Ale zkuste se jenom zamyslet od doby Rudolfa II. císaře, co všechno tady bylo za rozvoj vědy, alchymie, myšlení, strukturálního, kdo všechno z velkých mudrců se pohybovali kolem této země, aby posléze posunuli vědomí tohoto světa. Nebudu tady vyvrmovávat všechny podniky, které tady ještě před pár lety byly a které doslova byly samostatní a dokázaly zpracovat Věci, prvky a suroviny tak s takovou přesností a odolností, že si to na to ostatní země a národy ani netroufly. Nechci připomínat to, že právě výslednicí toho, kdy má ten opravdu moudrý a zkušený a zdatný e, národ, je právě posléze třeba. Bohužel zbrojní průmysl, protože prostě nemůžete vyrábět tyto citlivé věci, někde kde to lidi nejsou zkušený, nejsou dobrý, nejsou zdatní a tak dále a tak dále. Prostě chci říct, že tato země skýtá obrovské množství bohatství, jak krajiny tak zároveň zkušenosti a umu lidský zkušeností. Naše řeč je jedna z nejsložitějších na světě. Máme nejsložitější řeč, která je květnatá, která má v sobě jakousi vnitřní dynamiku, ale zároveň i ten význam. Jo? Už jsem si na začátku hrál úvod je úvod a tak dále. Ale i slovo země znamená vlastně ve výsledku země. To ostatní řeči moc nemají. A o další složitosti všech pádů, že jo, <sklonevání> a tak dále, raději ani nebudu hovořit, protože jsem měl velký problém někde na základce se všechny ty poučky naučit. Až nyní můžu vnímat, jaké bohatství těch slov a ty řeči, jo, protože slovo komunikére je vlastně kouzelný, protože i v naší zemi je výsostným klenotem právě Karlův most jako spojení. A to je komunikace, komunikace, cesta je komunikace. Tak právě v naší zemi ta komunikace, řeč mezi náma je právě rozmanitá, krásná a je určitým zobrazením toho vnitřního bohatství, který tady máme. Takže, když si uvědomíme, že tady máme bohatství těch všech prvků, který důležitý vlastně nesou jako základy života. Zároveň tady máme bohatství duše, duchovní moudrosti a zároveň nějaký identity. Když k tomu ještě přidáte všechny ty umělce, já často třeba hovořím o Smetanovi, protože je něco výsostního a zároveň velice výjimečného, když umělec z hudební tok řeky v té době, až dneska se učí u určitý umělci, takzvané site specific a tak dále, čerpat z prostředí, přenášet různý symboly a tak dále. Ale my už tady v národě máme člověka, který hluboko v minulosti se sebral, poslouchal poslouchal řeku, tedy největší bohatství této země, a přenesl ji do hudby, skomponoval řeku. Jo? A zároveň se všema jejíma symbolama po cestě, kdy ze začátku zurčí jako pramínek a pak nabírá samozřejmě všechny ty krásy té krajiny a zároveň i příběhu té krajiny, aby mocně to zahrálo u toho Vyšehradu. To je něco výsostného, co nám zase nemůžou závědět ostatní národy, ale je to výslednici nějakého duchovního bohatství. Můžu jít dál k českému obrození. Něčemu, co zase je velice ojedinělé v celé zemi prostě nebo na celém světě. V zemi, kde je utlačovaný do, doslova národ a vypadá to velice jako podivhodně, že, zkomí, že umře nějaký jazyk a tak dále a tak dále a vlastně obr, jak si přebere toho trpaslíka. Nestává se to tak. Přestože všude je Úřední řečí Němčina, je to výhodný, máte lepší podmínky a tak dále, tak se zde prostě určitá skupina rozhodne psát básně oslavovat tu, tu, řeč prostě té bohemie, tu češtinu, jo? dávat jí jakousi výsosnou pozici, nechat jí jaksi jako rozrůst, aby mohla posléze vytvořit obrovskou korunu, pod kterou je kmen národa českého prostě s touhletou řečí, kde i v této moderní době my můžeme komunikovat skrze tuto řeč, která pochází z pradávných, pra dávných jako kořenů, protože už u Egypta si všímáme, že tam máme ra, jo, a my máme ra dost, Dostra znamená dost sluníčka. Když rada dá, je to jakási moudrost. My kráčíme k, ráčíme k tomu ra, jo, máme krále, jo, a tak dále, jo, a ká bylo duše, jo. Takže když spojíte tyto věci, dostanete prostě třeba u obratníku raka, kde putuje slunce, že jo, tak je to duše slunce. A tak dále. A my můžeme dneska operovat s tímto jazykem. A to nám právě dává určitý velký zbraně proti jakému si globálnímu zloupnutí. Proti umělým vzorcům společnosti, které tady byly, jak si opravdu uměle naroubavan a vytvořili z nás hlupáky. A teď se právě chci dostat k tomu kontrastu. Já jsem teď skoro zase okolností, mi rodiče připomněli, že teď putovali po Itálii, tak vlastně mi teď jako vyprávěli, co tam všechno zažili a tak dále. Tak mě to připomnělo i moje putování, když jsem byl minulý rok opravdu zoufalý, když jsem tady viděl, že se tady děti berou život, že je běžný, aby někde na základní škole na základní škole prostě se dávalo dětem antidepresivum, aby vůbec mohli žít. Děti byly vždy atribulem štěstí, života. A zároveň mi to ukázalo, že tedy když se tohle děje, tak je to lakmusový papírek, který ukazuje, že v té společnosti je něco špatně. Putoval jsem, mohl jsem promluvat s různýma lidma, spát u lidí a vlastně nasávat jejich rodinný příběhy, atmosféru doby a uvědomovat a spojovat si všechny souvislosti. Dostal jsem se až do Itálie, kde jsem se minulý rok, nebo vlastně v únoru letošního roku, vlastně ocit v úplně jiné zemi. V jiné zemi, kde nevěšela žádná cizí vlajka. Kde, když přijdete i na hloupou svým způsobem benzínku, tak poznáte, že to je jejich benzínka. Jejich specifická. Žádný umělý někde reklamy, mají tam svoje posezení a mají svoji pohodu. Že to je národ, který si udržel třeba s nějakou svojí svébytnost. A pohodičku, jaksi která vychází z pragmatických zkušeností z té krajiny. To znamená, že když vám tam je horko a svítí vám tam sluníčko, máte odpoledne Maňánu. A rozhodně tam nepřijde dravej kapitalismus, aby někdo řekl: to ah, toho využiju, tady je díra prostě. Teď jo, jo, ne, prostě. Viděl jsem zemi, kde jídlo je jídlo. A uvědomil jsem si, že v mnoha zemích jí lidi skutečný jídlo. A že my, prostě já tady nemůžu teď přijít ani do žádného velkého tady krámu v Klatovek, což je okresní město, kde je Lidl, Tesco, Billa, Penny. Bůh ví, co všechno tam je. Všude mám zmražený potraviny prostě, nebo zmražený polotovary, které způsobují obrovský potíže. Když si koupím pitomou housku, která je předražená, tak mi ani do večera nevydrží. Jako zdravotník se tady dívám na rozvoj a rozmach všech rakoviny. Jsme jedničky prostě v celosvětovém společenství v rakovině tlustého prostě střeva. Naše potraviny jsou odpadnicí celý, celého světa, prostě nikde jinde byste nepohostili hosty takovým jídlem, který my tady dáváme lidem a tak dále a tak dále. A to je ten kontrast. Naroubovalo se tady umělý myšlení lidí, umělá se tady umělá taková jako zvláštní bublina prostě, jakože to, co teď provádíme, ty kroky, v změny ve školách, transgender agenda, green dealový hovadiny, že to je vlastně jako super a tak dále, to se udrželo u pár lidí a což se stalo nejhoršího, všechny rozumný a moudrý názory, kritické názory, které přicházejí z druhé strany, jsou ponižované žijí v zemi, kde prostě zde je voják, prostě, který vykonává práci, že denně na sociálních sítích uráží lidi, prostě, když si dají českou vlaječku, když mají nějaký jiný názor a tak dále. Prostě. A to je voják. Můj prostě kolega bajvali A já se na to musím dívat. Musím se dívat na to, jak vlastně cizí lidi tady, prostě z cizí země, přebírají téměř veškerý prostě společenský jako události a aktivity, protože je to pro ně podporovaný a tak dále a tak dále a národ, který tady jako svým způsobem vyrost, je ponižovaný, je mu braný hlas a vůbec jako kritický názor a stává se z lidí prostě něco, co je apatický, co nereaguje na vystarý situace a, a stává se znova to temno, který tady už bylo několikrát, že se někdo bojí něco vyjádřit. A bohužel se potom stáváme celým národem prostě z babilců, který je, je schopný, přestože tady žije v zemi obrovského bohatství, nechat si vzít všechnu veškerou národní identitu pošpinit veškerý jako mocnosti, úřady, zároveň takový jako pilíře třeba průmyslu a tak dále a uvědomit si, že dneska my žijeme v době, kdy vlastně téměř už nic nevlastníme, nic není naše, jsme jakási podivná kolonie a bohužel začínáme ztrácet i nějakou svoji osobní individualitu. A největší paradox na tom je, že to tady prostě říká nějaký polocigán prostě <laughs> někde u rybníka který dneska je braný na okraji společnosti, je vlastně tak jako ostrakizovaný určitým způsobem, protože začal říkat názory, které byly normálně úplně běžný. Úplně běžný. To znamená, začalo to někde v armádě, když jsem řekl, já přece nepojedu tady do Afghánistánu, když mi nikdo nejste schopný vysvětlit, proč bych tam měl jet. Já jsem tady jako voják, který říkal přísahu, já voják, vědom si svých vlasteneckých a občanských povinností, svědomitě prostě budu bránit tuto zem. <hým> tam nebylo nic prostě o tom, že bych měl někam jezdit prostě a tak dále a tak dále. Pak to posléze pokračovalo <hým> za covidu, když jsem odmít, prostě když jsem řekl, ale já tady přece nevidím něco, na co bych měl dávat nějakou látku, o které mi výrobce neřekl, co tam je. Já přece jako zdravotník musím vědět, co dávám, musím odebrat anamnézu u těch lidí, abych věděl nějaký alergický reakce. Prostě základní věci. Za prvý, za druhý, prostě jsem se jasně učil, že v epidemii se neočkuje a tak dále, a tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže vlastně říkám jenom něco, co jsem se ve škole naučil. Uh, snažím se rozhodovat dle citu srdce moudrosti starých pohádek, toho, jak jsem byl slušně vychovaný. To znamená nerozhodovat se čistě jenom pro peníze, chránit a bránit pravdu, říkat, co si myslím a snažit se o uh, co nejméně snížení prostě uh, negativních vlivů ve společnosti a zároveň uh, věcí, které by mohly lidem prostě ublížit. Nic víc, nic míň. A dneska prostě jsem v, v systému, kdy je to braný jako, jako uh, systém nějakých šíření dezinformací a, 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 a tak dále, a tak dále. A to je právě onen kontrast, který chci říct. Žijeme v zemi, která je bohatá. nežijeme někde na poušti, že bychom tady museli vytvářet nějaký umělé hodnoty. Žijeme v zemi, která je rozmanitá, svojí historií, kde můžete opravdu jenom zajít za kopec a můžete sáhodlouze studovat krásnou, rozmanitou a barvitou historii, architekturu, umění prostě a jaký se opravdu um lidí, který tady svým způsobem žili a žijí. Jo? Žijí v zemi, kde pramení čistá voda, což je největší bohatství pro celou, jako pro vůbec pro existenci života, protože veškerý život je závislej na vodě. Navíc žijí v zemi, kde jsou zde minerální prameny. Žijí zde v zemi, kde je rozmanitý, rozmanitý bohatství surovin a prvků od niklu, mědi, cínu a tak dále a tak dále prostě. A, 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 a zároveň se to zde tváří, že, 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 vlastně si na všechno musíme pučit, všechno si musíme koupit a, a pořád musíme někomu sloužit. To, co se děje s energiem a s elektrikou, že jsme jako vazalama a kolení a tak dále, nechci připomínat, ale chci to ukázat do toho kontrastu. A chci říct prostě, že to všechno stojí, jako to stálo u Piláta Ponského, na zbabilosti. Bohužel nejsme hrdí, neuvědomujeme si uh, naše vnitřní jako bohatství a nechali jsme se zmát s tou myšlenkovou bublinou umělého konstruktu uh, těch, toho takového toho myšlenkového systému, který je tady poslední dobou jako roubovaný, který jde úplně proti logice. Jo? To znamená, že když máte prostě opravovat mosty a důležitou infrastrukturu, tak máte se věnovat tomu a ne, že ve vládě budete zrovna řešit prostě transgender agendu. Jo? A tyhle ty umělé myšlenkové hry potom rozhádávají lidi, zaměstnávají naší mysl a vlastně ty skutečnosti prostě jako opravdu svým způsobem svým způsobem nějak jako utíkají. Bohužel to stojí na většině, která asi z historických zkušenosti je nějakým způsobem se naučila radši mlčet a jako přizpůsobovat. Ale myslím si, že jsou určitý skutečnosti a doby prostě, kdy se šáhne do zdravých dětí kdy, kdy už vlastně to naše i vlastní pohodlí je vykoupený jako ztrátou duše a v tom momentu by každý člověk měl ucítit hlas svého srdce a postavit se opravdu těmto podivuhodným skutečnostem, který boří naší realitu, berou nám naše národní identitu a ničí tady skutečný bohatství této země. Jo, myslím si, že jsou prostě doby a tato zem i tento národ to uměl a uměl to ukázat posleze celému světu, když se vzepřel a vlastně <laughs> postavil se moci absolutně netušené, prostě obrovských jako vojsk jo a prostě přišli a řekli ne, nebudeme vám platit za odpustky duše, nebudeme se dívat na to, jak ponižujete, jak nám berete prostě životy. Ne. A zvítězili. A víte, co je nejkrásnější? Zvítězili písní. Tady kousek, tam, kde zapadá slunce, jo, tak za tím kopcem, za tím kopcem tento národ zvítězil písní. Zaspívali píseň, ve kterým nesli svého ducha. A to vojsko, které uslyšelo, tak se vzdalo. To je něco absolutně výjimečného. A přidává to onu třešničku, pomyslnou třešničku, na bohatství této země. Protože tohle je důvtip a moudrost, co v životě a ve světě nemá obdoby, a ukazuje to na klenot lidí, kteří žijou v zemi Bohémie. Chtěl jsem znovu takovéhle věci připomenout a ukázat tyto kontrasty. Aby jsme opravdu společně našli odvahu, postavit se našim každodenním činnostem, aby jsme našli znovu důstojnost, aby jsme přestali být vazely a koloniemi a aby jsme znovu začali být lidmi, kteří jsou důstojní a kteří se rozhodují podle svého srdce, nikoliv podle umělých myšlenkových konstruktů. Mějte se krásně, přátelé. Krásný den tady z země Bohemie.